Nie. Misio, to jest istotnie, nie tak leciałem tam. Lecha by wyniosł słupy, tak? Chcesz się lecha? Harry Potter, dalej ludzie żarty. Nie. Wiem, że macie po zapasy, ale tak to jeszcze zwalecie, nie? Předávat našim hráčům knihu Vranova, za ní bude následovat zástupce SKP, který bude předávat diplom, třetí je trenér Radek Beneš, taky prosím potlesk. Pak je Sláva, ten předává čokolády, prosím potlesk pro Slávu. Hej, Borči, co to je za řadu? Sany! Sany! Sany!
ani nasa. Mě všichni zkontrolují jméno, jo, kluci? Holky. Taky. Opřejí. Tak. A já, dobře. Jo, mě kontrolujte. Jo, jsi ale správný. Jo, David. Taky. No jako o tou Palmyře, jako, protože já to chápe. Říká, musíte kontrolovat mě, nevíš, jo. A dám, to taky nějaký dáme, že jo? Dám. A jak to vůbec Simon. Dobrý den. Takže
Tak já jdu. Tak dáme, půjčíme vole, mamke. Mamka, co? Jo, nebo chcete los? Tak počkej. A ti rozehráme. No ne, tak to takhle ne, maminko. Musíte tady. Tak už jsem tady krát. Budem. Pojď to hoď do velkým, že ti nedám.
Dobrze, Kubi, dobrze, dobrze. Stawaj, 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 staw
Tamčo, jeď! Ráďo! Dobře, Jirka! Tome, pojď! Já to mám ještě v kostce. Co, kdo jde? Ježaní! Jdu! Jo, neženu! Dobře! Takže já jsem byl barman, odnesl jsem pivo a mám jít, jo? No? Klidně jsem ráděla! Holka pro všechno! Holka pro všechno! Klidně to! Vidíš, že stíháš všecko. To se pivo je rád. Multifunkční! Dobře jste se vdala, máte multifunkční muže. Tak tam budeš, jo? Moc. To není v mé moci. Já, my tady máme taky někde trenéra, co určuje kdo kam. A kde je ten trenér náš? Kde je náš trenér? Já, ta Barča. A kde je Baručko? Baruško? Ona to tam někde řídí zezadu. On je takovej ten tichý. Ondra bude místo Aliseje a David bude místo Michala Lukáška, jo? A já? Elisej, pojď! Vojta, Vojtovi! Michale, Žulenko, pojď! Davide, běž, dělej! Jo. Tam to je strašný. Hezké. Podáme do zaběr, když ho tomu to sebereš. Malá domů, nesmí bej! Nepískáš. Co tam bylo? Malá domů. Malá domů. Tam byli ze Adame! Adame! Tak to bylo krásné! Adame! Adame, pojď! No teď si já někde. Když to taky jde dolů, tak ještě další. Ještě další. Sonia, už tam nedávaj ty malý. Vraj před nějaké. To musí je srovnat. Kde to dáváš, už ty pivo dostali? Je nás málo ještě. Je nás málo. Takže víš, že to je místo mě? Ještě dva? Ještě dva? Nejdeš. Musíš chodit i do malých nohal, když že jo? Jedno, na středu. Tak to budete dva, ne? Hej, proč? Asari, pojď! Jdu! Ale je to pro všechny. No,
už měli, my jsme taky dobrý Ančel. Máte vy? Žlutá. Jo, žlutá. Žlutá, zaberem. Tam je svět. Ano, svět. No, pojď. Davide, pojď. Marinku, pojď. Brankář, brankář! Kážím v tom, že? Zabijte! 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 Zabijte!
Ten nowej? Napisem musisz iść, no. Ale každý chvíl střídám, jak to, jak to půjde? Ten ušák je můj? Jo. Jo, ne, to je ale pak dobrá mít, to je nosto. No ty skoro jenom... Ty sice nekopnu, ne? Málo, já mám. Máme. Já jsem tam, že se jenom do branky mám. Ale že nemá, máme, je, nemáme ještě říkat tuško. Sany to říkal, že jo? No, tak já mu tam Sany kopnu ruku. Komu? Barsomáro, to je ono. Vy jste se mi střídali, ubranou. Že oni nechcou. Ale střídání. Chlapi. A i ti chlapi, oni nechcou vystřídat. Jirko. Já dostřídám. Pojď. Stál si tam, ještě si... Já si raz, malej mám. Ještě si na vyšívání. Zdej mi to. Bysi. Dobře, Tomáš. Tři jede, a už to jede, když tam jde. No, pojď! Dobře ty, pojď ještě! To tam je dlouho. Vojta. To je tam dlouho. Nenechte ho, proti němu, Romane, šup! Ještě si pro ten balón! Tome! Ješ, ani pojď! Jdi pomoct. Vás nesrazíme, běžte si pro ten balón! Pojď, Hedo! Dobře, Krispo, pojď! Janči, nahraj! Jani! Jani, pojď! Jani, pomož! Ještě! Ještě, holky! Pojď, Hedo! Nahraj Nině, musíš nahrávat! Já ti řeknu. Ale Sani, jak dlouho se hraje? Dvakrát 35 minut, takže... Ještě 10 minut. No, ale... Bylo půl kruž nikdo ne... No, když to bude ně tři chlapy. No, ale ty dlouho nedá. Tam jde o vás. Další. Ne, Rožek. Za mnou. Ještě přijdu. Vando, ještě, Vando. Kde mám dí? Supera, supera. Ty moc stojí za dárem, ale to nešlo. Dobře, Ninuška. Nino! Pojď, pojď sama! A Hedí! Pěkně. Vojto, Vojto, pojď dolů, kde ještě dáme? Nemůžu, že jsem spolu na odskočil. Já můžu taky. Já ještě mi radši řeknu. Ne, taky. Dobrý, dobrý. Pojďme dopředu! Pojď, Kristofe, potáhni to a přidělej to hokám. Sany, můžu zahrát další kluku bez ní. Ještě někteří na ní nebyli. Tak oni už hráli. Vojto, to hráli kvůli maminkám. To jsou taky naši fotbalisti, chápeš to? A už kolik vedete? 4-1. Co bys chtěl víc? Nevadí, to není. Vando, půjde teďka, kdo tam je to? Vedla. Vando, Vando, pojď. Máro, chceš vysvět s Valčou? Až to bude hotový, tak já vám pak řeknu. Jediný plastu. Mazlici mají spolu.
Dobrý, Radku, stačí, ale hlídejte si hráče, hlídejte si ty hráče. Nestoj, pojď tam stál, Radku. Může ani z toho jedličky, ale může ani běhnout. A tahaj, Marčo, tahaj to. A to je vánčí, no, že... No, chceš tam začal hrát, to je. Aj. Co je? Ale ne. Šimone, pojď, tady se jde. Já? Možná mi to Andrej. Já mám se mnou. Já mám se mnou. Já mám se mnou. Já nevím. Ale mamka to jen chce. Můžu mě stávat. Ach jo. Rabika teďka šel. Nevadí. Tam někdo jde, ale. Může. Nesmí nohou, akorát tak může. Ahoj. Ahoj. Tak co čutáli s to? Nějaká ruda, se mi zdá. Chceš jen vyšetřit, nebo budeš dělat nádobí a uklízet, protože nebude moc. Co? Co chceš? Balón. Máš pod lavičku tamhle, pojďte to. Kristofera, pojď, už to pošli. Pojď tam bokem. Tak, to je ono. Běž, tady běž, běž! Makej! Eduš! Jaku! Dobré! Terko, ty už hrála? Jo? Ty už hrála, Sáro, Sáro, pojď! Tak běž, Víti, běž tam místo Sáry, jo? A co je? Dobře, říct tě, Bože. Budu hrát. To je Bonovačo, běž ještě. Kolik? Pát. Co se říká, nechrát? Co se říká,
Ukažte si někdo té valčí! Teď se to bylo na Dobrý, máme
Nemám pivo. Jani, bajuj! Valino, nechte vej! Centruj, centruj, Vačo, už! Vevono! Ještě! Go! Obrana, žlutá! Jo! Go! A to bylo pěkný! Jak si prate, Vano? Michale! Luka! Nedělej to, Vojto! Mari! Krišpa! Mari, kurá, šetří je! Jedna, pak dva. Od koho brány? A prý nešetří! A vracíme se! Obrana zpátky, závod se stavuje! Kolem běháme ještě běháme! Luky nebo modří? Máte si otevře. Kopne to zvolat do půlky. Jani, pojď, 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 pojď! Polky, Emi! Pojďte, bojujte! Janže! Ještě, ještě! A, Míša, to tak. Oží vám to centruje. Míš, to je dobře! Marej, pojď! Marej, cílej! Máš? Ono, on se hodně, on se no, Marek na Marka, dobrý. No? Krišpa. Marek na Marka. No, ale nebylo, no, dobrý je to. Nahraj holkám, Jani! Yeah! Zbalky bylo o šanci. Zbalky přihrál pěkně. Já se nestihla. Tak rychle nechci. Fyzička žádná. Já, kde to máš? Obrana, kde je obrana? Jani, hlavička! Proti, běžte proti tomu balónu! Krišpa, dobře? Je to právě. Můžu trávě bez mluvit, ale. Já to zápasu, že my jsme, nebo takhle na... No, my jsme furt. On vždycky je to tiché. Sony. Živý makej, bojuj! Pobaši makej! Radio zabor! Pro
Ještě byl penalty, ne? Jak tě jsi nakopl, Máro, zaber! To není Marek, Marek sedí v úhle. Ale Marek. To povedu, tak je necháme do vítězné gol. Dobře, Marine! Jo, ne, počkej. Asi jde pro něho. Tam nejsou. Ty jsi taky tady půjčil. Tady si tam věří? Není, půjč mu dres. To se vyskat nebudu. Už se mu někdo dres holky, ne? Budeme hrát. Ne, my už mám počinu ty mi. Ale jak to někdo střídat? Střídání! Střídat, žlutá! To je dobrý, to je dobrý. Asi ne, asi ne. Trošku něco zapálím. Jirka je tam taky celou dobu, že? Dělají, že vlastně taky. Jiřábej, ten. Jiřábej, ten. Jiřábej, ten. Jiřábej, tak rozumíme. Ještě tady je Nínka, my tři chceme hezky hrát, ale chlapi! Přidáme! Přidáme, žlutá! Tři! Dobře, dva, ještě jeden! Tomáš, běžte! Tam jdeš, tam jdeš. Počkej, všichni, jedna zpátky! Jenom tři! Dobrý! Tak mám víc. Ne, ty běž, Míro! Žijane! Ne, ty jo, ty taky, já na to zůstala! Počítejte se! Pět! První, druhý! Hej, ještě jeden! Jedna žlutá! Počkej, možná ne? Dva, čtyři, šest, osm, ani pod pátky! Sem, buď to sem! A ty jeden nás tam bývá. Limku! A dáme hned! Vadě, jak to, že je tam volnej? Jak to, že je tam volnej, Michele? Offside! Ale jo, ale musí ho hlídat, on neví o něm vůbec. Ale on o něm neví, to je jedno, jestli je offside, nebo ne, on o něm neví, že tam je. Je Filip. Oko, ale jako. Michele, pohodu! Ondro, běž mi se Šimona. Sany! Můžu se projít se Sanu? Jo, proč se Sanu? Nebo Sáro, běž mi se Vojky. To byla golovka! Ty se Šimově nezávám. Zajete před ním, já zakopl! Zakopneš na rovině, vole! Tak ho vykopej, vole! Michale, pojď! Kačí! Jede, tam Michala, obrana! Goal! Ale makej, Vando, makej! Ale metra neutlačíš. Nebyl, ale ty tu čokoládu máš geniální. Že? Dej si ruky líp, kaký. To je dobrý, ale čestě, ale vidíš. Máju tady ještě vystřídej. Přijde Marou. Ivi, tu státu hrát. Jdeš? Jdeš hrát? To máš po tím nic, ne? To máš po tím nic? Právě, musíš od chlapu počítat. Jdeš? Jdeš, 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 ruka! Laďo! Nechci střídat? Dej si to, Laďu. Do obrany. Do útoku vlastně. Chceš útoku? Co to je tam? Co to je? Já jsem musel půjčit dres, víš, ale...
Ale mě se připadá, že jich je moc. Trenére, dáváš tam dobrý počet? Mně připadá, že jich je nějak moc. Máš jí ten 12, ale. Vájo, Vájo! Hoči, Vájo! Valin! Vájo! Vájo! Sakra, kde jsi to hrajem? Běž rád? Myšlenek nepatří. Běž rád? Běžej tak moc. Krypadilu, běž. Takže bude gol. Počkej, já jsem tak ještě proběhl. Počkej, já jsem strávnul. Já si myslím, že ne. Já došel. 2, 6, 8, 9, běž. Sedni si, ani se nehlej. To srovnáme. Ano. Jsi dola? Michale, ale nelažte tam, Michale! Tak pojď dolů teda, jak jsteš unavenej. Běž tam místo něho do obrany. Michale! Michale, pojď dolů! Musíte na půlku, jo? Michale, pojď dolů! Ale to je jedno, tak jest to ten, vole. Zaplatí ty tři mečky. Pojď, pojď, Dani! Běž, Radku, běž proti tomu! To je ono, Sáry! Až se běž, Sáry, běž proti tomu! Běž proti balonu, Sáry! Neboj! Pojď, Evi! No, berete si to. Sardík, a roztáhněte se! Ukažte se mu, roztáhnou! A Vojtáně lajny! To je ono! Běž si pro ten balón! Fajně! Pojďte! Co? Yeah.
Dobře, něco ti dá tak bude to. Když dám gula, tak to. Pořád běž, pořád! To je repulitré moje, ale jinkere. Pěkně sadí. A vykopáváme, hodem! Máro, pojď tady! Já bych dal 90, ne? Normální velký zápas, 90. Májo, půjdeš ještě, když to Vandy? Vando, Vando, pojď! To je ono, nevadí! A tahejte, tahejte, makejte dopředu! To musí být rychlejší, vaj to rychlejší! To je ono! Hnedka dávej, dávej! Teďka se to neboj, Michala. Hele! Lehnejte si, lehnejte si! Radku, pojď dolů, Radku! Pojď dolů! Nemůžeš uhýbat při balónu, musíš jít proti tomu balónu, neuhýbej! Ale to toho. Ale to toho.
Jeden se si pomohej to přetal, bych šel. Vojto, to omluv se a dělej. Nebo ti tam nařeš, že se to pokadíš. Co ti boty Ale teď si dá šut.
Běž. Dobře ty, ale jsi v obraně, kámo. Už je konec, to už je. Co? Boja. Tam, děcko, neboj. Papi a maminky zvlášť. Papi a matky. Ale ty jsou solí. Ale že můžeme hrát, ten hrál, vůbec nenahrál, a čistě taky nemáš. No, přesně tak. Ale oni mají to. Jo? Oni mají jako by ten vizi, že to bude. Jo? Aha, to hrál. Ani, to dobře, dobrý, tak 20 se půl 20 triků. Pěkný gol. A pak klapovačky. Ale ty ještě dva góly aspoň. Nare, holce! A druhá! Tam byli dva před brankou, dívek mávaj rukama. Žlutí, nahrávejte! Nejenom chlapu, mají babám! Běžte! Marku, na! Ježmarý, dejte ten kol. No, podívej, nebo. Ježbrám, ty ani. Tady si byl pivo. Ježbrám, ty tady zvládnou. Do mašiny. No, si mi natočí toho. Kdybude končí tuto nebo? Nebude, říkaj, do 90. 90, no. Do 90. Ne, počkej. Ale mi říkaj, že prodlužou minimálně na 80. Slavo. Slavo, 90? To je to, co? Jo, dobře, 90. Žlutá! Kiško, chceš jít? Chceš jít? Odkop! Do 90 nebo 80? Jo, do 90. Ne, 90. Do 90. Jo, si chcete hrát, to je to jedno. Do 90. Oni mají nastavenou, ty vole. Jako 25. Nebo rozkazá. Pardon.